Takže ahoj lidi, já vás zdravím zase z naší zahrádky a jsem tu. Ahoj. Jak můžete vidět, tak se to hodně tady změnilo. Trošku přišel ork a malinko nám rozboural baráček. Tak jsme si tady udělali provizorní nový. A ztratili jsme asi polovinu věcí. A jak si můžete tady všimnout, tak je to na Charlieho kanále, takže to budeme tak dělat furt, že bude jeden díl u mě a jeden díl u něj. Ano, ano. Teď skáču jak dement a tady chcete vidět naše úplně totálně luxusní designerské schopnosti, jak můžete vidět. Je to tady docela útulné, jak jsme se zabydleli, ale dlouho to asi nevydrží, no. Pokud přijde zase ten kripl a zase nám to rozbourá. No, já ti teď, hele, můžu to tady ukázat tobě, kam bychom se mohli teoreticky přesunout, ty doly. Já jsem taková smažka, jo, dobrý tam. Smažka. Takže, zatímco budeme běhat, vám povíme malou pohádku. To víš, jo. Kurva, nemůžu běžet. Byl jednou jeden Bucket a Charlie a přišel ork. Ten ork byl milý a měl jen jedno oko a rozbil jim celý barák a jsme ho museli zabít. Parchant, no a pak se stala taková věc, že tady Bucket šel pro vlnu a chtěl se portnout na mě, protože ho něco zabíjelo. No a trošku se stalo tak, že já jsem se omylem portnul na něj. Počkej, ne, že bych se chtěl portnout na tebe, abych jakoby utekl tomu té smrti, ale já jsem to udělal tak, že my jsme prostě za boha nemohli najít žádný ovce. Snad 3 hodiny jsme tady stáli a prostě běhali a hledali jsme ovce. Modrý strom? Modrý strom? Jo, pojď sem. Ještě. No to je jedno, počkej. A hledali jsme ovce a my jsme prostě nemohli najít. Tak jsem se rozhodl, když jsem se vždycky zabil a viděl jsem ten spawn, protože tady ještě jsme předtím neměli postele a neměli jsme to uložený, jakoby tady ten respawn, a jo, moc strom. Tak tam byly vždycky ovce, bylo jich tam strašně moc. Tak já jsem říkal, že se zabiju prostě a vemu si tu vlnu a portnu se jakoby sem za Charlie. No jenomže já, jak jsem se zabil, vzal jsem si tam tu vlnu, tak jsem asi se potřeboval teda portnout, no a jak si Charlie to pokonil a portnul se na mě. A hledali jsme asi půl hodiny náš barák, no. Který byl 3000 metrů dál. Zlatý waypointy. Kitka. Beru. Ono z toho spadl ten Quicksilver. Ještě vědět, k čemu to je, jo. Tato přijdem. Jo, a v minulém díle jsme možná... Já jsem se teda trošku informoval o tom town craftingu. A minule jsme mysleli, že se z toho dělají ty zbraně, jakoby... Taky ty... pomož mi, jak se tomu říká. Ty čarovný stoly. Ne, má to mák, taková ta... Hůl, čarovná hůl. Čarovná hůl, no a nakonec to byla prostě jenom taková kouzelnická hůlka, která je základem toho Towncraftu, takže v příštím díle určitě ještě uvidíte, nebo možná ještě dneska, nějaký věci z toho Towncraftu. No, takže... Jo, ještě, promiň, takže se omlouvám za to, jak jsem myslel. Neprofesionálně, jak jsem myslel, že z toho budou ty... ty zbraně. Já teda ještě dojdu pro nůžky, jo. Jo, ale ukaž mi ten. No. U toho jsme tady stáli. Jo, tak ukaž. Budeme jeskyní muži. Ne, hlavně tam najdeme železo a taky blbosti, víš. Fajn. Ale slyším duchy a to je nepříjemný. Přežiješ. Ale Nemo! Čau Nemo! Našli na Nema, pojď. Fajn. Tady jsou ty doly, tam bychom se mohli někde vydat, tady jsou 2 teda. Docela epicky to vypadá, nevím, jestli tady hned končí, nemám torčky. Já taky ne. A tady bychom se mohli tady buď nahoru jít, anebo prostě se tady zakopat, kurva. Zakopat. Někdo mě plesknul žaludem. Já to nebyl. Já vím. Takhle do boku té skály, takhle tady třeba. Že bychom tady mohli mít nějaký barák nebo něco. Není špatný nápad. Rád hezky. Dobrý, tak jdeme natěžit ten strom. Já už mám 2 třeba. Schajzlové, 4. Co tam žereš? Mě nedá parchant a já mám svoje. Tak mi dej ještě jednu, nebo já nebudu moc běhat, nebo 2 mi dej radši. Co bys si chtěl? No, co bys si chtěl? Ne. Dobrý, stačí. Bys neřekl, že jsem krkoun. Ty krkoun.
Tak fajn. Hej, tancuj. Ještě nemáme bič, až budeme mít koně, tak budeme mít i bič. Jo, bič. Já teda vemu nůžky, ty vem když tak sekeru, ať to je rychlejší, a když tak si vem i žebřík. Jo. Žebřík. Jo, hele, rozbíj klidně ten žebřík tady k nám nahoru. Já mám 2 žebříky. No tak co tě je k ničemu. Tak já si vezmu hlínu a vyskáču nahoru. Jo, tak jo. Tak, sekeru. Sekeru to, co jsi mi dělal, že jo? Tu... Když tak si vem 2. Já mám železnou, dobrý. Železnou. Tuhle. A tohle nechám tady. Kam jsme švihli moje krásné nůžky? Jo, tady. Tady jsou. Tak, jdem. No hele, počkej, nestýmá se. Dobrý, tak jdem. No. No, Kde je sluníčko? Musíme odejít od naší krásné stavby. tamhle. No, zapadá. Ne, já bych to nedělal teď. Fakt bych nerad takhle vidím, koukej. Nad tou studnou. Jo, vidím, no. No. No nevadí, tak zatím ještě počkáme a... podíváme se, jestli tady máme ještě furt vesničany, nebo jestli nám všichni zdrhli. Protože já jsem teď fakt dlouho neviděl vesničany, ale jako fakt dlouho. Halo, vesničani, jste ve studně? Hej, ale oni tady fakt nejsou, kámo. Nám je vyvraždili. Ne, počkej, kde jsou vesničany? Jo, tamhle, ne? Ne, my fakt nemáme vesničany. Hej, se vystěhovali ty vole. Vždycky byli narvaný v jednom baráku. Hele, žebřík. A ten jsem tam dal já. Jo, dík. Tak. Hej, my fakt, ale... Možná jak přišel ten ork a trošku to tady rozházel, takže se odešli. No to je možný. Tak fakt to nejsou. No stejně na co emeraldy, že jo, s nima tradovat, no. No jasně, ale mohli jsme s těma obchodovat třeba nějaký čarovný věci, co to viděl. No to je pravda. Nevadí, tak když tak najdeme nějakou věci. Třeba najdeme se jinou. Snažit nalákat zpátky, nebo... Na co ty vole? Nevím, na obchodování. No, tak se jdem vyspat. Půjdem na ten. A kles. Vidím tvůj zadek. Ne, tak ne. Nevíš, tak. To sklouzne po té posteli. To nevím, jestli je buk, nebo jestli tak má vejít. Jsem se zasegnul do mě, tak. Tak jdeme teda. Tak já mám všechno, i mrkve mám, když tak. Nebo já mám 3. Víš kudy? Jo, víš. Zase vidím tvůj terč na zádech. Můj skvělý terč na zádech. Ach jo, to bude zase cesta dlouhá. Oni ne. Tak si zaspíváme. 2 čuníci jdou v řadě za sebou. Ne, tak ne. Ale já nejsem práce. No, ne. A já jsem modrý slime. Ne, nejseš slime. Ach jo. Ty seš slime, co má choleru, takže je modrý. Nevím ani, co je cholera, nebo si nemůžu. Jáky ne. Ale tak směšný to bylo, no. Rejnok! Jo! To no, ty au? Ne. Rejnok, ta ryba, Nemo! Nech, nemá. Ty sněš tím do zadku, já jsem tě ne... Já jsem si toho všim, že sněš do zadku. Ne, to se nevymluvíš. Ale ne, to fakt... Fajn. Ne, já ti nevěřím, protože si mě štím do zadku. OK. Byl jsem od tebe asi 10 metrů, ale tak fajn. No, štím si mě prostě do zadku. Tak čekej, tak já jdu vyskákat nahoru teda. A jdu vyčarovat ty listy. Pěkný strom to. Jo, no. Máš ještě nějakou hlínu? Tak no. Dík. Trošku víc. Já potřebuji taky nahoru. Já ti dám takhle. Dobrý. Tak. Jak to, že jsem to... Ještě to neodklízej, jo? No my potřebujeme sapling, z toho spadne, nespadne? No, tak to necháme na tu spodní část, nevím, jestli z toho padne sapling. Okay. Když tak i pomalu, prosím tě, počkej to třeba, no nebo jo. Jo, tak já to nebudu teda, tak já počkám. Zatím čekej a můžeš když tak pomalu kácet tu hlínu. Hlínu? Jo, hlínu. Pomalu kácet, ale no tak... No tak jako, aby to tady pak nezůstalo ve vzduchu. Jasně, levitovat jako obřídik. Jak co se změnilo od minule, to jsme se všechno řekli. No. Co se nám stalo ještě? Že nám zavítal ork, no. A ty věci. No. A jinak. Jo, nakonec řekni, jak si našel tu vlnu, aby nás neměli začítili. Vlnu, no tak, že jo, tak běžel jsem těch asi
2500 metrů zpátky k domu, no, a tak jsem našel pár oveček a měl jsem nůžky zrovna, s kterýma jsem se portnul tady za bucketem. A no, tak jsem potkal pár ovcí, no, a docela dost vlny, no, když je to pomocí těch nůžek. No, protože... Au? Sorry. Tím, jak my jsme to trošku zalagovali server, takže já jsem ho šel resetnout a říkám, teď na to kašlu, protože ty jsi to zaviděl, tak ty si jako to vyžereš a půjdeš zpátky. Tak šel pomalu zpátky, no. A dobře. Ježišmarja, no, tak... Já jsem si toho orka všiml, no, tak jsem zaběh dovnitř a... Bum! No, bum v hajzlu, no. Tak... Vyjebnul do toho baráku, no. No a půlka věcí v hajzlu, no. Paráda. Jsem měl úplnou obrovskou radost, že jsem myslel, že se na to vykašlu. Obrovskou radost. Z chvilku budu mít nůžky v řiti. Tak nevadí, tolik listí nepotřebujeme zas. Jen tak na nějakou parádu, no. No to nevím, to je na tam crafting, tuším. Jo, taky? Mhm. Takže... Nevím, ten sapling zkusíme. No tak to ne. Tenhle zbytek Mě asi. ty nůžky za chvíli spadnou, takže... Jo, tak až ti spadnou, tak... Já vyskáču znova nahoru. Tak. Jo, co mám sletěl. Tak. Už Je to pěkný budu dřevo, tyjo. mít, Ukaž, víš? jak vypadá, když ho vykraftím. Aha, ono nejde kraftit. Lol. Nevím, k čemu nám bude, no, tak. Jsou tyhle stromy prej vzácný, no. Nevím. Tak. Jau. Ještě teda? Co, kolik? Kolik ještě... Kolik toho mám teda nechat ještě? No, už to nech. Ono z toho možná nespadne nic, já nevím. Už to nech, už to nekopej. Tak počkej, ještě takhle trošku... Fajn. Tak já dokopu tu hlínu tady. Ty jsi tady sebral všechny ty listy, co padaly? Jo, snad jo. Dobrý, mám 2,5 staku. A já mám 39. Takže máme 3 staky, no 3 a něco. Hele, klej, no tak já ho rovnou vezmu. Jo, ale to jsem taky na něco říkal, že třeba veď, ale... Na to nějakou, prostě no, taky nevím. Saplinku... Zatím nic, ale já nevím, jestli tady z toho padá saplink. Nevím, on je to vzácnej strom, no. To je docela vyvod, že z toho padal saplink. A asi těžko, hele. Když se podívám dál. Ne, koukám do receptáře, tam jsou všechny itemy, počkej. Ne. Hele, jo, saplink. -3. To je blbost, že já... Teda takhle, ne blbost. Rainbow. Jo, takhle, my budeme potřebovat pak portál do toho. Do Rainbow Forest. To neznám ani. Budeme potřebovat nějaký portál, já se to podívám. No, na to se podíváme v off-screenu. Jo, jinak v off-screenu jsme toho moc nedělali, spíš skoro nic, no, jenom jsme kopali, no, a o to jsme pak přišli o půlku, no. Díky mé šikovnosti. Takže máme snad nějaký ty. Zase nevím, jak se tomu říká. Víš, ne, ale co myslím? No, ty... No, fajn. No, nevím. Mám stack a 3/4 toho kleje. Jo. Takže sapling z toho asi nespadne. Máš ještě... Jau! Žaludem po hlavě, ty vole. Jsem tě štíp nůžkama. No tak to ještě u toho, teda, protože... Já už nedošáhnu, tady možná? Jo? Jen to, když tak... Už tam pluju. Tak. Dám si mrkvičku. Abych se nevymáčk, tak já si budu muset vzpomenout na to, co jsme ještě natěžili. A my jsme vlastně ještě ztratili, viď? Co to byl... Ty vado, jak se tomu říká? Ale dýně. Víš, co myslím? Ne, vůbec nevím. Ne, já nevím, co myslíš. Jo, myslíš ten shard, nebo co to je? Ten zelený shard? Jak se tomu, ale jasně, ale jak se tomu říká česky? To je... Ježíš, to je element. Jo, element. No, element. No, tak... Já za... Celou dobu ještě řekni. Ale delfín, já se na něj sednu. Jo!
Takže Karl, ne. Carlos, 2-1-2. Já, Delfín. Jeď? Ne, Si moc nebude poslouchat. jeď. Ono je to tady mělký. No, ale asi bude taky Noc. potřeba na něco, ne? Jakoby, jako je kůň má jabko a... No, ne, já jsem si raději set, že mám pojmenovaný, jo. Máš ho pojmenovaný, No. jo? Ale jako nic to... Nic. Dřevem možná, dal jsem, jezdí, ale tady je to dost mělký, no. Ale nejezdí podle tebe, ne? No tak jako nevím. No tady nechám, si pro něj přijdu jindy. A já jdu domů. Tak já jdu taky, protože už se začíná stmívat docela. No, já mám potřebu No. se nažrat. A zjistili jsme, že tady ty noci jsou fakt perný teda. No ale možná dneska bychom se, nebo teďkon, bychom se mohli vydat, když už tady máme ten spawn point. Jakoby když se tady spawnujeme, když chcípem. Jo, Tak bychom se mohli už někam jakoby vydat ten a zabíjet. no. A věc nám dá spolu. A já už jsem doma. Tady máme spawn point, jo. No, když se vyspíš přece, tak máš. Jo, a jo, pravda. Počkej, já to blbej. zkusím dát do craftingu. Já ale vezmu ještě klej tady. jo, zkusím ty listy dát do craftingu, no to nic neudělá. To musíš, myslím, že do toho čarovného craftingu, ale já radši se nebudu myslet. Tak já radši jdu, abych neskapal s těma věcma. Clay a silverwood. Vejce, nůžky dám tam, dirt. Ježiš, já vůbec nevím, kam co patří. Jen prostě to někam naháze a to pak Stejně se rozstřílím. budeme stěhovat. A stejně se budeme stěhovat. Já nevím, jestli se asi nepůjdeme vyspat, já udělám No já už běžím. kamenný... Mám udělat i nějaký oštěpy? No já si myslím, že je to zbytečný, ne? Nebo jo? A jo, zase Ze srandy. Jaký Jo, jsme taky. ostrostřelci. udělám každému 2 oštěpy a 2 battle axeny. OK. Battle Axenu, tam máme jednu. Jo, aha, to je kamenná. Battle axe. My potřebujeme kamennou, no. Nebo ne, potřebujeme, ale asi bude lepší. Něco a ti lepší. nesu. Koukej, koukej. Co máš? Káž. Tady máš. Kde seš? Seš za jsem stromem. Seš za stromem. Tady máš. Kytičky. A to nechci. Tak A fajn. to nechci. Ach jo. Mám nápad. Tak. Co jsem to chtěl? Čeho? Ne, ještě kámen. Takhle. A takhle. Tak. Koblu máme požehnaně, to snad stačí zatím. Tak jsem nám udělal hezkou terásku. Z kytiček. Tak. To dřevo je vzácný asi, tak uvidíme. Asi jo, nevím, jestli bude na něco ještě potřeba. Jako jinýho, ale myslím, že asi bude. Klej, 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 klej. No tohle listí zrovna, no i když do farmy, jo, to by šlo. Na dřevo mi dej. Ale dám ti takhle oštěp. Ne, počkej, udělám to zajímavější. Oh, No. dík. A tady máš Batlex. Mám i bambus. Tak. Klej, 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 ten dám asi do vzácných, ne, asi jo. Takže když půjde do perných, počkej, my máme torčku, že bych zkusil takovej ten hořící. Proč je ten oštěp byl v drahých? Jaký oštěp? No ten, co jsi tam dal. Jo, ty jsi říkal, že to mám rozházet. Já mám 2 oštěpy. Jo, tak si vemu no. No tak fajn. Tak Já sem dám. jednu torčku a ještě vyzkouším, co to udělá. Počkej, dřevo, jo. Jo, ještě něco k tomu, nevíme, jak dlouho budeme natáčet tenhle díl, protože si jsem to jaksi nestop. Nevadí, A tak uvidíme, jak nás to bude bavit hlavně. po editaci vůbec nejde, dneska to edituje Karmas. Jo. Tak, to dám sem. Jo, my jsme fuj. My jsme přišli o ty Quicksilvery, i když nevím, na Ale co to je. sleduj, to svítí? Lol, a můžeš to položit někam? Ne, Aha. jenom s tím hitovat, počkej, já, i když, no nevím, jestli půjdu do dolu, ale to je normálně louč? Jak to vypadá, když to nesu? Docela náhulně. Tyjo, ale ono to Nesvítí to. A položit se to nedá. Ne. Proč Ale- to nesvítí? No má hitovat, s tím můžeš, a tak když Jo. to držíš. Hele, když to držím tak, jak to vypadá? Celá dobře. A počkej, já mě... Ale nesvítí to. Tak, Nechoď tam. Tamhle je vlkodlak. Pojď zpátky, pojď. Krysa, Pojď zpátky, pojď nahoru. proč nahoru?
Pojď svině. Do píči, jsem se netrefil. A tamhle je vlkodlak, no, tak já bych tam radši nechodil. A Enderman. A Enderčorka. Tak. Jsme pak na druhou stranu, ale nechápu teda na co je tohle, počkej, můžu tě s tím spálit? Jau! Sorry! Tu je mur! Jsem nevěděl, kámo. Ne, já chcípnu, já chcípnu. Já bych tě rád uhasil, ale já ne. Já chcípnu. Dobrý. Já jsem ti tu tyč. Vrazil do zadku. Vrazil do zadku a ono to začalo hořet. Tak to je zajímavý, ale já si udělám ještě 3. K mi udělej taky. Budu to používat výhradně na tebe. Ne, parchant. Takhle, dám ti jednu, protože jsi kamarád. Děkuju. Mám 2 u sebe ještě. Takže prostě s tím jenom hitneš a ono ho to zapálí toho dotyčného. Jenom jako hitneš, jo. A ono ti to jako padne, ale zapálí ho to. Je takhle, tak. Takže něco jako zapalovač, ale nezapálí to věci kolem tebe. Takže kam původně jdem? Půjdeme asi k farmám, ne? Nevím, pojď to tady pomaličku oblídnout. Jo, takhle, jako na... Tak. Co je? Vlkodlak. A čeká pod žebříkem. Ahoj. Ukáž, já se na ně podívám. Ahoj. Neumí víc po žebříku. Neumíš co? Čumíš co? Jo, ty blížím Optifine. Ukáž, já taky. Jo. Máš krásný oči. Nevrč. Hajzle. Počkej, já ho musím zapálit, bacha. Udělej dramatickou kameru. Bacha, tě nesundá dolů. Já ho pak zapálím ještě jednou. Až přestane hořet. Já jsem sebral tvůj oštěv. Víš, co mě teď napadlo? Počkej. Tady máš tvůj oštěv. Jo, dík. Já ho jdu zapálit znova, máš ještě jednu tu hořící? Ne, já nemám, jsi mi nedal. Co jsem ti dal? Jo, dal, tady. Počkej. Tak mi dej. Mám. Tady, no. Neřvej, kurva. Oni jsou tam 2? Zapálit znova. Ne, 1. Sleduj. Ty vole! Ne, pomoz mi. Lomeno TP. Jo. Hezky. Ty ses tam ani nepodíval. Díval jsem se, přes listí tady. Ježíš, prostě tam dal to vzácný. Teď ho máme hodně. To je fakt. Když tak ho vykopem nůžkama. Jo. Sorry. Neřvi furt. Ty řveš jak má... Počkej, tady. Proč si po mně hodil zase svůj ten? Tady ho máš. Jo, hodil? Ty jsi ho sebral, tam byl dole, víš? Aha. Tak fajn, ještě jednou a... Nesleď tam, jo, prosím tě. No, mě předtím schodil. Dobrý. Teď už tě nedostaneš. Jo, on chcíp. Hezky. I'm a skill. Dobrý. A padlo z něj zlatý jabko. Hau, ty svině. Já tě ani nevidím. Au. A tam jdu za tebou. Krysa. Dobrý. Chcípla. Jdu dát nahoru zlatý jabko z toho vlečka. Tak to je super, ono stačí na něj 4 jenom. Jenom 4, jo? 3 dokonce. Já jsem ten jeden vyplejtval přece na tebe.